Zdravím vás všechny, tentokrát švancího kilečko, videokilečko, co jsem zatipoval a vymyslel jsem velmi zajímavý kurz. Ostrava Teplice 1, myslím si, že favorit je jasný. Bohemians Hradec, dobrý fotbal, ale skončí to remízou, aspoň v mých očích. A druhou remízu, kterou já vidím a myslím si, že by mohl být velmi dobrý fotbal a na obě remízy jsou dobrý kurz, je Olomouc Slovácko, takže věřím, že tyhle dva zápasy sice skončí remizou, ale užijeme si velmi dobrý fotbal a myslím si, že jsem vymyslel krásný kurz za stovečku. Může být krásný víkend, potom ten třeba další, nebo tak nějak jako na večeru a tak.